Un cerca acá.
Stai connuendo. Ciao. Ciao. Connuendo la mia cicala. Tak co, jak ti to šlo? Co? No, to tvoje práce v dílně. Jo, super. Jo. Aha. Chceš jít stavět, nebo chceš bez stavění? Nechci stavět, já to neumím. A co jinak, když se spolu bavíte aspoň? Moc ne. Jak ty to děláš? Tak mi praskl to velký akvárko, ty vole. Který? No to, co mám. To jsem našel u popelnice, ne, jak jsem ho rozřezal, ale slepil jsem ho. Tak v bytě, ne, tak jsme tam dneska byli. Tak to všechno, ten písek normálně byl u tý, jakoby, toho plastového spodku, jo, ono je to jako držák. Jo, ale že to na tom stojí, že to není přímo posazený na zemi. Tak to tam normálně prasklo a jsem si říkal, co je, že v tom akvárku chybí voda. Ne, v tom, že nikdy nechyběla. No a ono asi prasklo. Nevím, jsem ho vylejval, ryby jsem dal na stranu, jak uvidím. Ale je divný, lepil jsem ho jak zevnitř, tak i zvenku právě, protože mi přišlo, že chcelo. No, tak. Uvidím, až ho rozeberu. No. Stejně jsem ty ryby chtěl rušit pomalu a jistě. Jsem to všechno smíchal v jednom, tak uvidím, kolik toho přežije, kolik toho nepřežije. Co tě to rozmnoží, vole? To nerozmnoží, tam nejsou samci ani samice. Tam jediný, co možná, jak jsou závojnatky, které možná jsou samice a samec. Ale to mi možná sežere beta nebo čichavec, víš co? Ještě tam jsou nějaký dánie a sumečci. A ty posrany, jak se oni jmenujou, no, antistrusové, tak to tam ještě je. Tak uvidím, ale ty vole, ty akvárka, to je hegeš. Jak tam 4 měsíce nejseš. Ty vole, ten filtr, to je hnus. A už ta řasa prorazila všude všechno. Říkám, až se tam vrátíme, tak budu muset všechno vyčistit, ty plech. A vypadá to, že chci plej ty bety, co se mi jakoby spářily, ne? Tak ty asi mi chci plej ty malý, co tam byly, ty bety. Jo. Takže uvidím, no. Tak dneska mi to asi nepůjde, už nemám štít, jo. Tak to. Jak je to možný? Už po tobě zase někdo střílí, nebo co? A ještě ne, ale nemám štít, takže jsem v prdeli. No po mně už někdo střílí. A kulomet jsem potřeboval, kámo. Teď snipu, tady je snipa, já ho jdu vyřídit, klidu. Neutíkej!
Tak to teda nevím, jestli mi to dneska bude, ty vole, hraju na počítači. Jo. Už nejsem zvyklý. No já jsem přemýšlel, že jak máme jak mám tu druhou televizi ještě, ne? Že si prostě tam kamkačka si šoupe, jakoby, když má home office. Počítač, ne? Takže si tam normálně dám tu druhou televizi. HDMko mám 5 metrů kabel. Tak si udělám normálně to. Jakoby svoje herní centrum, ne? Jako. Že si dám toho PlayStationa k tomu stolu. Nechám ho, jak je, přidělaný na zdi. Ale dám si ho, jakoby zapojím do toho, k té televizi, co bude na stole. Kačka se mohla nezbláznit, když jsem jí to říkal. Říkám, no, ale to tam bude všechno připojené tak jako vždycky a jediný co, tak se sebere a dá se ta televize do prdele, až budeš mít home office, jako. On, tak to jo, no. Tak uvidím, jestli mi to klapne. Hlavně jsem zvědavý na ten gigový internet od Vodafonu, jaký bude. Když ho tak naslibovali, tak jak na tom bude. Jestli bude dobrý, nebo nebude. Zrovna to uběžím, abych tě pochcel. Já jsem měl sud. Někdo ho oživovali vzadu. Tam vzadu někoho oživovali. Musím se tam kouknout. No. Hele, jak chceš zlato? Já mám zlato, ty vole, mám plno. Já taky. Musím někde vybít. Před chvílí jsem to těžil taky takhle. Je hele snipa. Je hele frajer. Už není. A dva dokonce. Ty hajzle. Tak pojď. Já jsem si stáhnul nějaký autíčko na PlayStationa. No. Ono tam i lítáš letadlem, ty vole, jezdíš lodí. Jo, tak si stáhnul do kruhu, jo, dvojku. Asi, nevím ani jak se jmenuje. Protože to mám taky. Teď jsem to hrál chvíli. Musel jsem proletět letadlem, vole, lodí jsem lítal. Jak to jede kruh, já jsem měl jedničku, pak jsem si stáhnul dvojku, to se mi to líbilo. Ale ta dvojka je na tohleto, jako, je tam sere to, že si můžeš přepínat mezi lodí, jo, a sbíráš tam jakoby fanoušky. Ty první tam si jel jenom na čistě, jak tady na XP, ale vlil ses. A my jdeš jako, že si uděláš svůj vlastní fanklub a ten fanklub tě podporuje. Už je nás jenom 50. Tak jsme byli dneska v tamdě, ty vole. A? Nechal jsem se ostříhat, trochu oholit. Lidi jak saraček, ty vole. Někdo po mně střílí. Nějaká dobrá duše. Teď už jsi tady nahoře. No. Šel na bedne. Tady je na ziplinu hajzu. Jo.
a dva. Jsem ti, jsem tam. A zvládneš je označit, kde jsou, ať vím. Já jenom slyším střelbu. Já vidím jednoho dole. No, vidím, jsou oba. Jednoho jsem sejmul. Tak pojď, já mám lepší brokovnici. To je brokovnice, viď? Fakár, dolů za tebou. Jo, tady je zlatá brokovnice, jestli chceš. No, tady je truhla. Mm-hmm. A v ní zlato, který mě je hovno. A někdo jede? Mistr motorka, zachraňovat. Má strašný embruce, tě. Ale ono někdo kiknul ze zadu. Tamhle jsou dva nahoře na kopci, už běžej. A další běží zádu. No tady jeden letí. Tady to bude ostrý. Jsme na dobrém místě teda. Takže. Tady ten má asi nějaký plán, bych řekl, proto zdrhnu. Jo. On přede mnou utek. To mě někdo. Mně někdo střílí z toho, ze zvejšky. Jo, teď jsem ho viděl, teď skočil do lopečka, já jsem ho chtěl zabít. Ty vole. Tam máš nějaký dva, šéf. Obcházej mě. Počkej, já zůstanu tady nahoře. Já se musím někam dostat nahoru. Do piče, mi došly náboje. Jo. Ten co je na střeše, tak je dole. Já to vevnitř. Jo, tak ještě tam je jeden někde. Ten ale útek. Tam má nahoru někam, teď jsem ho tam viděl. Já jdu za tebou, ona stejně jde zóna. Tak já jdu také, vůbec. A tady jdu a jdu pryč. Já mám 10 asistenci, jak jsem to udělal, bylo. No, já mám 9 zabití. A ty musíš mít jednoho killa taky. No kill má 1 a 9 asistenci. Teda 10. Tak možná bylo ten, jak nám ho tam zabil ten jeden blbón. Tak jsme po něm, hele, tamhle běží. Já jsem za ně, ale musím utíct. Už nedoběh, kamarád. Ty vole, někdo po mě střílí. Jo, já to nejsem. Jo, za náma. No jak tady radši bude dělat, že bude kopat, kokot jeden. Ty vole, ta snipa byla od tebe? Jo. Já jsem tady střelil po těch, co jsou tady v tom domečku. To jsou lidi. Počkej, já se musím nějak trochu nahýlovat.
Já potřebuji nějaký náboj. A někam asi utekl, tady nikdo není. Tady je bedna. Dobrý, už mám 28, to mám zatím stačit. Do sniffy? Taky. Do tý, co střílí po jedný, tak do tý mám 5. Jo. A do klasický mám 28. To stačí. Tak počkej, já ti dám nějaký náboje. Počkej, stůj. Tak nestůj tady. Mě sniper, kokot jeden. A? Máš náboje. Dík. Nad náma hučí bedna, to je hnus. Máš taky náboje. No, už mám 200, teď ještě mě nezajde. No, vidíš to. Tamhle je jeden na tom. A má snipu, kokot jeden. Do prdele, pojď pryč. Je zóna a má snipu. Do píšťaly. Já jsem ti to říkal. Než to dořekl, tak už jsem byl v prdeli. Já už to koupil. Už se odset nevyhrabu jen tak. Za levno asi. Jak tě šel zvednout, ale ten blbec na mě bude čekat, že ti přijdu pomoc. Když se ke mně nedostaneš, no. Viď. Já jdu druhou stranu, jdu ven ze zóny, ale to nedám, to je jedno. Jsem mrtvý. Ty vole, ta karta mi ještě bude utíkat. Už někoho slyším za zádama. Tady je to vyblitý. Kurva fix, ty vole. Musím na jinou.
Hele, tak pojď. Pořád podél toho kruhu, já mám 3 klíče, ti koupím nějaký zbraně, vzadu jsou. Tady je prej to, jak je to auto, tak tam jsou bedny. Takže to kurva je, tady to je. Tady máš a tam vepředu máš ještě pistol. Chceš katanu? Aby si mohl utíkat. A to s ní ho mám. Ale někdo odstřeluje. Nějaká dobrá ruši. Jen ho nevidím. Ama. A pod náma. Jeden je. Ten už není. Ten taky už není. Musíme jít dolů. A už jdu. Ty hajzle, ty vole, on mě sejmul málem. Jsou tady zlatý věci, jestli je chceš, tak si je pojď vzít. Tak jsme tu už jenom my dva a jeden nějaký odsaz. Takže doufám, že to dáma. No, já bych se nejradši potřeboval někde nahilovat úplně na max, jako. Protože nevím, co proti mě bude stát za debilo. Hlavně nevím taky, kde ten kukot může být. Počkej mě nahoru. Stoj. Už běží.
A je tam. Pasky. A je tam chlapec. Ty vole, jedna asistence a 15 zabití. Bože můj. Šel do lobby nebo co? Jo. Já se vypadat, jestli jsem dostal novej skin. Jo. Tak co, dostal jsi? Nedostal jsem nic. A máš koupený ten battle pass? Já jsem si dal ten zadarmo. Jo, to... No tak Prusko. Ten je až příští měsíc. No ale teď tady bylo, že když uděláš 30. level, takže dostaneš ten, no ale když jsem to rozkliknul, tak si musím zaplatit ještě k tomu 980 Kč, takže mi můžou víc co. To zůstanu tak, jak jsem radši. Už mám 2000 V-Bucksů, ty vole. To je strašný. Co bych si koupil, ty? Yeah.
Tak co, koliká ty myslíš, že teďko budem? Nevím, začali jsme dobře, teď to půjde dolů. No právě. A je tady. Teď to rozjedem. Máme návštěvu. Bude veselo. Dobrý večer, všichni to vás zdravím. Zdar a sílu. Zdar a sílu, majdej síru. Co bys potřeboval? Kurva, kurva, kurva. To bylo nějaké divoké. Bylo no, jsem se blbě trefil. A hlavně taky je tam frajer s brokovnicí, tak to bylo ještě divočejší. Ty vole, já lidu. Další dole. Ty jsi házel granáty? Já nic, to oni. Já nic, to oni. To nezakecáš, ale. Já nic, já muzikant, viď? No jasný. Pokaždé, když házím granáty, já se vždycky trefím sám sobě pod nohy, tyjo. To se vždycky děje mým kamošovi. Když má cápky v baráku, tak vždycky pro mě hodí granáty a to granáty odrazí a skončí u něj zase. Potřebuju náboje, kamaráde. Je mi 20, která jsem mu říkal a ty granáty nepoužívá. Já jsem se tě ptal, Matej, co potřebuješ? Granáty. Tam napravo máš Česku, za těma dveřmama. Nebo je to nahoru pod tím barakem, co tam se vychodí? A nebo je u Romana?
Zvedá ten zápek, zvedá. Zvedá Roman. Tamhle stojí! On si za chvíli lahne. No, tak začali jsme prvním a ty 32. To je dobré kšeft, věc. Zrovna to šlo tak krásně. Vypadá, že budeme muset do lobby kvůli Matesovi. Já nevím, co s ním hrát nebo nechceš. Já doufám, že zase nezdrhne, vole. No právě, víš co to je. Aby to nedopadlo jako posledně, víš co? No, uvidíme. Máš tam dva, ne tři a... Jo, taky jsme hráli dva, než jsi přišel. Tram tararara. Zvědavej, za jak dlouho zase zmizíš. A necháš se nás v tom.
To někdo v Rtyně prodává javu. No, povídej. Za 10 litrů, ty vole, docela pěknou. Jo, bez toho jako našeho. Starou, víš, s tím, no, na tom, na marketplacu. Počkej, skoko. Asi končí s motorkama, protože tam měl dvě, jednu novou, už jako klasiku nějakou. Tak už parou. Mně se tady nezobrazuje. No to má spíš veškerou elektroniku než motorky a mě auta. Nevím, je to jedno. Tak to necháme až na konec, na ostrov. Už tam asi není. Kdo? Ta motorka už jaký nevidím. Už ji prodal tak rychle. Asi no, tak ona jako za 10 litrů si myslím, že mu utrhli ruce. Tak si vám zase, v jakém stavu mohla být, už co? No byla pojízdná tak jako a lak taky vypadal docela dobře. Ale já budu rád, když se dokud drcám od ty babetě, abych ji nějak domluvil. No ty vole, hlavně se zase neušpitný palec, vole. No tak. To bylo, že jsem pospíchal, aby jsme se jeli vykoupat do rybníka, jistě co. No. Už se taky frárka nepochlubí. Přijela za mnou, jela ty vole, přijela za mnou do krám, ke krámu, ne? Říká, no tak se pojedeme vykoupat, no a co možná nejdřív, jo? Já jsem celá spocená a voda tam bude to, tak aby tam nebylo hodně lidí a to a to. No a já kokot vole pospíchal, ne? Protože mektalé. Já se jak debil běžel, vole, pak mi to zdechlo dole pod kopcem. Mi nešla chytnout, tak jsem to zkoušel a říkám, tak to přepnu, ne? No a udělal jsem to za chůze, když jsem pospíchal. A byla ta chyba. Já žiju. Ty zaplaví. Takže moc toho života nemáš. Nemám moc, no, ale žiju. Lepší než nic. Žiju to nemám, ale ještě žiju. Se rozumím. Už přejíchám.
On se mi podělal na mrtvolka. Asi někam odkračil. A já mám pocit, že ty víš co, ona nechce jet jenom kvůli tomu, že má blbou směs, jakoby. Jako karbec je dobrý, všechno, a možná je ucpaný to palivová hadička. No, já jsem teď po zimě se snažil nastartovat toho skútra. No. A trošičku asi jsem ho nechal na zimě dlouho. Jo. Celý zatuhnul, nešli pustit ani brzdy, ty světla nic, ty. Takže jsem asi se přikryl plachtou a nechal jsem ho venku a... Asi nebyl dobrý nápad. No tak víš co. Já jsem rozhejbával to. Sekačku a motorovku nedávno. Taky se tomu do života nechtělo, víš co. Takže budu muset kontaktovat a všechno já rozhodnu. No, to budeš mít zábavu. Ale víš, sranda musí být. Tak se zabavit musíme. Já mám ty vole na zahradě sekačku, tu se trápím ty vole každý rok. Vole. Ty vole, mě ta moje. Mě ta moje normálně chytla na první dobrou. Chtěl jsem jí teda vyměnit volej, tak jsem nějakým způsobem vytáhnul volej. Pak jsem zjistil, že vůbec volej žádnej skoro v sobě neměla. Říkám ty vole, tak jsem tam nalil volej. To začala čumákovat po zahradě, že tam něco bude dělat. No, tak jsme nakonec kreslili na popelnici. Nějaký kokot nám chodí a hází nám to. Hází nám bordel jako svůj do toho, ne? Tady máš to. Hází nám svůj bordel jakoby do popelnice, když populáři vyvezou, ne? Tak druhý den ráno si všimne, že tam je popelnice, no tak tam hodí. Hodí a je mu to jedno, kam to hodí, ne? Tak jsme na ní psali. No snad. No to bude koukat, když je pomalovaná, pokreslená. No až někdy přijedeš, tak ji uvidíš u baráku. Jo. No. A tak... Jsem ještě musel otevřít čerpadlo, protože nám nešlo čerpadlo, v bazénu byla voda, tak tam byl sníh a dostálo to léto všechno. To by se nám neprorazila plachta, tak jsem ještě otvíral čerpadlo, no. Nechal jsem to být, nalil jsem do sekačky, přemrzlej už asi hodně let tady benzín, no a, ale na první zatáhnutí škubla začala rozkašlávat život, ale. Pak se jí teda nechtělo, no, tak na druhý zatáhnutí a jela jak fík, ale ta motorovka, tyhle. Jak je bez té pumpy, ne? To je úplně v prdele. To musím rozhejvávat tím, že to naleju do karbeců. A pak ji nakopnu teprve. Jinak to nejde. Ale musím nabrousit tu... Tu sekačku musí nabrousit, to je tupá jak svině. Musím někde najít, tady prý je někde malá flexa. Tak musím najít malou flexu a vzít si brusnej a dát jí trochu na bok a udělat nějaký brus. Že mi z toho jinak jebne. Chceš vědět, za kolik jsem tu sekačku koupil? Za kolik? Ale za 200 a krabičku cigaret, ty vole. Někdo má klíč. Dobře mu tak. A devět na mapě takový ten červený malinkatý klíček. Říkám, dobře mu tak. A na něj? Tak jdi, dělej si co chceš. Ty vole, tady lidu, já nemám snipera.
No, já tady taky vidím ty dva, co tu stojí a čumějí na sebe. Ale na to. Máme útok, on se vůbec. Dobílej. Bílej se. Kluci, já mám asi problém, bylo na mě střeli. Tomat. To. Odpovídej, my máme větší problém. Nás někdo jako jeden borec dostal. Takže jako asi takhle ti to povím. Jedou na tebe tři, jak... To asi není zrovna jako ten jeden z problémů, co máme třeba my. Ale dobrý, hele. Vole, hoši. No pojď, zapě, zapě. Zapě. Vem si ten kulomet. Dobrý, Román. Kde je ten druhej? Záda. Do prdele. No, konečně, něco podádnýho. Sejmi ho. Pojď, pojď, ne. On si s tebou hraje, to je hajzl mizernej. No, šikovnej. Ale ne, jsem měl, ty vole, hoši. Tak se nahýluj, v klidu. Já už jsem rozjetej, to nejde takhle, ty vole. Teď chcípnu, ne? Tak vás půjdu zachránit. No to jsme asi ještě ani neležil, jo. Běží ti tam ještě jeden. Pozor, to je hajzlu. Tady ty nenávidím, tady to je katanista. Vem si ten kulomet. To... Já ho nemám. Máš? No, to je kulomet. Tak jsme 16. Lucka. Lucka půjde. No tohle toho nezabiješ, ty čuráku. Zabil mě, ty vole. A potom nejdeš, to se radši schováš někam jinam. Ty seš kokot. Sorry, soukromá hra. Co je, vy jste v lobby nebo co? Proč se šli do lobby? To mě vyhodilo? Jo. Píše setting out. Ale tvoje žena si to zapla, jo? Ano.
a pozývá mě sem a nechce to přijmout. Tak se napojíme k Ize. Vypadá, že to nefunguje jenom tobě. Ty tam máš setting out pořád. Já vím, já tam mám setting out. Tak se odhlaš a zkus to přilogovat znova, ne? Už tam nemám setting out. Tak co, chceš na ní čekat nebo ne? Asi jo, nevím. To nevím nic. Kočičí hlava, ready. Já jsem dělal něco na jiný skupině. Vole, tady morfuješ, vole. A tak buď dělal to hraj s náma. Dělal něco na jiný skupině. No, tak buď to hraj s náma, nebo jinou, s jinou skupinou, když je to jednoduchý, ne? No, jezdí jde furt blesky, ty vole. Nevím. A teď jsem koukal na Facebooku, že budou mít ty Power Rangers na Netflixu nový pokračování. Ty vole. My jsme si zaplatili na 2 měsíce Netflix, ale koukli jsme se na ně dvakrát. No tak ono tam je hovno, víš co?
Tak je faktem, že já jak byl doma, jak když byla nuda, tak jako toho HBO, víš co, nebo to Disney Plus, to je dobrý na ty filmy, víš co, na Marvelovky a tak. Jo, ale ten Netflix, ale na tom bylo nejlepší akorát ten Paper House, nic jinýho. Jak tam všechno bylo takový na piču. Ty vole. 9 v prýli hodinky taky. To ještě dneska mám o hodinu mít spát. Co máš jít ještě? Říkám to, dneska ještě budem o hodinu míň spát. Bo. A jo, vlastně, ono je to posraný mění času. Pič. Kam jdem? Máš to označený. Na ostrůvek. Bobovat. Určit se na tuhle tu skupinu. Beru tady ten barák. Hele, proč ty seš takový sobec? Asi jenom zavral barák. No a to je sobecký jako. Škoda, že tam zrovna nepůjde 99 hráčů do toho jednoho baráku, tyjo, to by byla prdel jako. Já bych počkal venku před tím barákem. Já taky, já bych si tam zapnul nějaký taneček a čekal bych, ale. A jenom bych slyšel, a může mi někdo jít pomoct. Ne, zabral jsi ten barák, tak sam zůstaň. Ale padá jsem docela hodně lidí, jo. No tak, možná, že to tak klapne, víš co. No, na můj barák nejdou. Ne? Ty jsi tam dal rezerve. Asi tak trošku mám pocit. To je Matesovo, tak tam nechoďte. Tak hoši, já už mě tady nese, tak krávo. To si proved? Potkal jsem je mezi dveřma, koukám, to je rychlý. A tak mi může říct, čím si je nasral, jako? Ty vole, já jsem neměl ještě ani pistoli. No a to je ono, tím si asi nasral. Já se vzdával, ona stejně to střílela. Ty se zdával, jo? To musela být nějaká blbka, ne? Že se zdával. Ještě si mě poponesla a pak vyndala vidlo. Nepovědej. A byla to tato, co se mi teďko sejmul? Já nevím, já jsem přepojil na matice. Nějaká pipka, víš co? Přepínal. Taky nějaká pipka, víš co? A další pipka. Vy se tady berete všichni? No v tom ten baráčku. Hrajou. To je ten tvůj baráček, jak jsi chtěl. Ale aspoň, já nevím, co to mu kilo. A má aspoň 2 kily. A hodně jde, jde jí hodně zvedat, jo, bez toho. Jdeš prchnzíček? Umíš česky? Ano, česky, je jich tam hodně. A Majka to nevím. No, už jde zvedat. Dobru, to se nevím, tak 10x noknu. Pozor, letí. Střílili, poslali. Víš co, chvíli drž hubu, já se potřebuji soustředit.
A to když ty do toho začneš kafrat, tak já se fakt jako nemám šanci soustředit na to, že mi jde za zádama. Tram tada. To je nejlepší. A vidíš to. A já měl 4 killy, tyhle, a chtěl jsem vás spasit. A není to zase hrozný 20. Heď. Byli jsme i horší. No, 32. Ale podívej se, já jsem byl svině, pomstil jsem se. Vás jsem jen tam sejmul aspoň. Proto za mnou běžel. Jsem je nasral. A teď vám tam jde ještě do toho zóna. Ježiši. No vidíš to, a já mu dva kamarády zabil. Nejméně jednoho z nich jsem nyní tak třikrát zabil. Jednoho z nich si třikrát zabil, jo? Ano, ne. Dvakrát. Jednoho z nich si dvakrát zabil. Ano, a po třetí jsem noknul a stihl ho zvednout. Jo. A jak to, že jsi chcípnul dřív, než si je tam všechny mohl vymlátit? Protože jsem měl... A když já jsem tam přišel, tak tam byli všichni 4 v plné palbě. Protože je zvedli. Takže jsi vlastně nikoho nezabil. Jsi jenom noknul. Nic jiného. Já jsem je noknul, no. Oni než je stihli zvednout. Tak tě zabili. Tak umřeli. Vzali jejich rýbu ty krty. Neprovokuj, on má video. A šli, no vlastně, se může přehrát. No. Jo, jako to poslední, že tě někdo podkopal, přitom si spadnul sám. Ano. Ty vole, vy dva furt do sebe. To bylo i dneska při zápase. Ale tě to zdraví, víš co? Jo. Na tohle to, hele, ale na tohle to reaguje během 10 sekund. Ani ne, to je jeho reakční doba. Je desetina sekundy, kdy ti odpoví. Ale jakmile chceš po něm, aby ti řekl, kde co je, tak to ne, to je pomalu v klidu. Žádnej stres. Já se totiž vetřu to orientovat. Čau, Matéz. Tady Tápek. Tady další. A někdo po mně střílí. No, vidíš to. Lobby nikam nepojede. No, tady po mně střílí. Romane, přiznej se. Střílej po něm.
Já jsem to fakt nechtěl říct na rovinu. Že po něm střílíš, jo? Tak to mě bude střílet. No, tak jsem si tady načal týpka, někdo mi ho sežel. To je blbé. On je fakt bílej. No. To je blbé. Když si načneš týpka, on ti ho někdo vyžere. Třeba bych zase ani nebyl. A 0-0. Bracho, jsem se tě lák, nedělej do mě, more, bojím se tě. Hej, a jako ostatní nic, jo. Jako přijdeš, vybereš si všechny zbraně a jdeš pryč, jo. Ty vole, hej. Ty vole, běž do prdele. Jsem ho střelil do prdova. Romane, zastav se. On je klíč? Není on. Co
Co je přemýšlíš, co si vemeš? Sniper, to nemám žádnýho. Ramone. Ještě mám ještě klíče. Nebude. Máš. Pojď 10 víc nemám. A mám ještě dva klíče, jestli někdo chce to. Já mám taky ještě dva. Dobrý den, sensei. Těší mě. Hodina byla ukončena. Ale Roman, kup mi tohle. Co? Ten kulomet. Dobrý, v klidu. Díky. A to, pane. Jdem na ostrov. Romane, nastup! Jsem myslel, že ji přejedu. Jsem myslel, že to přejedu. Ale kamen. Ne, nevidím. To byli záme. To jsme bylo na pěkném místě, ty vole. To píšťale.
Aha, je tam. Jake. Nádhera. Tak jsem to koupil, ty pěsky. Máš nějaký healy? No mám. A vás bude konspektejtět. Pozor, pozor. No, tak týden se pak má snad jen bota. Pozor, má hevinu. Nice. A korunku. Nebudu brát. U korunku ti nechám. Nechci vzít hevinu a jestli mě prosím vedneš.
jsem to zvládnul, já jsem tady viděl frajera. Na pozor. Dostal za 100. Prolez to. Na druhou stranu. Není zač, Romane. Dík. To se mi stačí zpamatovat, ty vole. Počkej mě, já tě... Počkej, já tady rozbiju sur. Pojď to zničit. Poslední. On zabije sám sebe, ty vole. Hlavně, že makruje s granátama. Tady máte dvě lékárničky. Pojď to. Vím, slyším. Kde tady jsem slyšel? To vyhráte, zbývá jen cápek. Pojď na barák. A to je? U Romana. Pojď, Romane, zab ho, šikovný kluk. Roman má vy. Roman to zachránil. Nice, Roman. Už asi 10 let. Ty vole, a už je zase v píči. Ale dobrý, že by aspoň řekl, bo jdu do prdele. Ty pičo, vole. Tak se mi pak div, že do něj vandruju, ty vole. Ne, tak jako víš co, dobrý, ať jde, ale řeknu, hele, hoši, jdu si zahrát s nima, nebo dobrý. Hej, pičo, já jsem v lobby. Musím, protože to musím překnout. Protože to Mates posral.
No, Kuba se Špekem hrajou taky. A ty to mají zamčený, aby jen tam nalaz. No já tady přemýšlím, jak to zamknou taky. No Špeky nám určitě poradí. To je fakt. Zjistíme. London. Tak teď by to mělo být soukromý. Už to zamknu? Koukal jsem na to, na YouTube. No, tak já jsem volal bráchovi, tak já jsem na to vysel. By to snad mělo být soukromý, jako. Uvidíme. Roman se nezdá.
Ona by mě bude dělat. Na nápise. To tady nikdo nemá kulomet na moc, ale vezmu.
Ty buzonto. Roman se nezdá. Udělám ti to samý, co mi udělali předtím. Koukej, bracho. Počkej na to, se chci jít podívat, jako, kde seš? Už jsem to udělal. Jsi udělal, jsi ho schodil, jo? Ne, dal jsem se ho na ramena. No. Hodil jsem se ho na rovnou plochu a pak jsem ho seřezal kladivem. Už jsi jaký to je. Jaké je to pocit to udělat, jo? Podělal. Ty začínáš takhle mstít, jo? Byl by si zahnul, viď? Dobrý den. Tam utíkaj ze stůle. Tak dobrou. Ty vole, proč si vybere zrovna mě?
to teda nechalo na tom pravém, ty vole. No mě můžeš ještě zachránit, když... Když sebou hodíš. Když sebou hodíš, přesně. Kde to je? Tady je hned dole. Co je? No musíš to nechat dojet. Já jsem to nechal, mě se zmášil kolečko na myši, víš? Jo. Teď už je to dobrý. Jak to udělám na tebe, počkej. Na druhým jakoby tlačítkem. Jo. Díky. Já ti můžu dát lavičku, jestli chceš. Nechci. Dáme ti oživit ženu. Musím jí dát sprchu, já smrdí nějak moc kouřím. Co? Jo. No a zase vyhodili ty věci na chodbu, aby to tady nesmrdělo. A on je za mnou, ty vole, tam jsou tři, jo. Musím někam trhnout a nahýlovat se. Nic není. Ty hajzle mi zadnej zezadu. Pankáč. Aby si tu korunku nechal schnít v hlavě. Tak co, dáme ještě poslední? Můžem. Pak jo. Kde to bylo napsa? No, klasika.
Takhle by to mělo být uzamknutý, jakoby. Jak jsem to nastavil. Tak nevím. To pak vyzkouším, až budem končit. Já vyskočím schválně ven z lobby a měl bys tam ukázat zámeček. Vole, vás tady, já nemám zbraně, už to doprdala. A my tady matez, ty vole. Kecáš. No teď nemám okamžitě proběh matez, ty vole. Kecáš to, jdem po něm. Myslím, že to bylo van. Jo. Jdem po něm, bude sranda. Já nemám ještě zbraně, ty mám očky. Jedno. Ty mluví. Je takových postav, jako je on sem dlouho, jako ještě nikoho nepotkal, ty jo. No já vidím tady taky, jak tady běhají dva. No. Nějaký blbec si snipuje z vejšky, z vrcholu. Číha zlatý. Tady. Tady je za rohem schovaný. Jo sám. No jako bejt to matez, tyjo, tak by to byla docela dobrá prdel, jako. Co bude ten štít dobrý? To na nás nemůžu střílet. No. Přes to kupolí. No, ale nějak to, nevím, jestli to úplně funguje, jako. Tamhle jsou dva na střeše. Že by tam byl matez.
Nevím, ale teď se stahujou sem k nám, jako. Že máte svoje neumí takhle hrát. Jak jako takhle hrát? No, no takticky, vole, ten jde prostě hlava na hlava. No to jo, ale tak víš co, ono nejde o to, jestli jdeš hlava na hlava nebo takticky. Já mám třeba na jedné straně dva a nějak se nemůžu jako... To s nima konečně už potřebuju vyříkat blbcema. Čekám, až přijdou na návštěvu. A jeden tady běhá. Koko, tady máš na guláš, brácho. Tak, a už máte smutu. Do prdele, už jsem to koupil. Ajajajaj. Jedna je tady ve Ksovi. V tom tom? Jo, záda. My jsme tady přímo u ní. Já vidím. Tam bylo NPCčko. To tam obíhá tak Ksovi. To prdela. Jako Mates nehraje tuhle tu hru. On hraje úplně něco jiného. Ale jo, bylo by to zábavné. Chceš dát znova? Když to bylo tak rychlý. Já jsem skočil do lobby. Tak já jdu do lobby. Zamčený. Jo, teď jsem byl venku, ale já tím, že to, tak jsem se mohl vrátit. Jo. Máme tam zámeček, tak dáme ještě jednu, poslední. No mně přišlo invite od tebe, že se chceš jakoby zalogovat. Tak jsem ho jenom potvrdil. Tak je to dobrý, tak už víme, jak to zablokovat proti Matesovi. No, tak když se Mates neumí chovat, tak ať si hraje s kým chce, vole. No, nečeho. Stačí jenom říct, jdu nazdar. On to neumí, no. Tak. Hele, mně stačilo jednou, jak zamachroval. Já jsem 270. level a jsem prostě king. Pak volal o pomoc. Viděl jsi tu dopravní nehodu, co se tady stala? Kde myslíš? Předevčírem. Jak skočil do toho? Do toho, no, do té nádrže. S tím elektroautem. Musel být zajímavý, jo? Tohle by mě zajímalo, kolik jel do té zatáčky. No, to já si myslím, že to asi hodně mydlou.
Jo, půjdeme. Dáme zase farmu? Můžem. Tak minimálně dva týmy jsou tady. Já jsem bez munice. Jsem ho vyžral. Dobrý, v pohodě. Ještě dojme vyra. Slepice. Tam pak jde žolčička slepičí. Jsou to lékárničko. Jsem to dostal, prdele. Sniper je tam někde nahoře na tom baráku naproti. Dík. Hodně, už je tady. Tak pojď ty se radši. Tak tady z vás se ten co po mě střílel. Přiznejte se.
ještě tady musí být jeden, co jsem moc sejmul. Tady duplu. Hajzlové. Jo, to jsi ty, Romane. Kdo má tu katanu? Jsem se s tím učil. Ne, já si říkal teda. Jestli tady ještě náhodou někdo není. To tě normálně utrče. Já vím, já to nedělám. A je to trapu. Mám tři klíče. Tohle je sniperka, co když se strefíš, tak má, dělá výbuch. Která? Tadleta. Vím, že to je jednonábojnicová, ne jako tadleta kobra, co máš tady. A tady máš ještě náboje. Tak co, klíče mám, tak jo, to už jen. Musí s ní zastřílet. Zastřel tamhle do toho stromu. Škoda náboj, mám jich jenom 19. Počkej, já se kouknu. No, co je mi tyhle ty, co tady máš? Jo, ale za víc jich nemůžeš mít až 50, jo?
Tak co snipa, dobrý, špatný. No, chci najít nějakého človíčka, aby tě zastřílet. Zatím jsem zapálil tři baráky. No, jdeš to. Nebo je tady určitě někoho brzo potkáš. Tamhle jsou dole. Vidíš je? Nevím. Uskou. A tamhle mají sniper přímo. Ten se ani nehne. Kde? Tamhle. Co toho snipera naproti chudolí, zrušil si ho? Já nevím. Tam furt přibývaj. No, oni přibíhají, jde za ono. Prdele. Tak mě umlej ty hajzle. To je tam, ne? A je tam kokot jeden. To je on. Vemu normálně. Vemu kulometem, přesně. Ale nezabij sám sebe, no. Tram trvá. Tak díky, zase zítra. Zase zítra. Hezky se vyspím, Gej. Já se jdu než vykoupat ti. Já se jdu takovou. Dám si spršku. Tak čus. Čus.